Plzáku, co ty a hokej? Hokej super, hokej je rychle, na to se dobře kouká, to mám rád. To se tě ani nejvíc líbí. Ne, střávají do huby, to je super, to je jak, někdy jako u jezevce, a tady taky, to je dobrý smrad, to je nějaký palín, je pořádný, super, pak. Kdo se tady převlíká, víš o tom? Nějaký babi, ne? Hokejistáci Sparta Praha, slyšel jsi o nich někdy? Spartani jo, ty vole, Sparta Spartička, naše matička, super, tyjo, to víš jo, Sparta Franky, jsem Spartan. Jak živa? No teď určitě. Co by musel hokejisti udělat, aby byli stejně dobrý jako ty? No tak musí být pěkných pár kousků, ale to oni prej umí, já jsem o tom slyšel, že jako to taky umí jako pěkně rozparádit, takže se někde sejdem, tak si dáme normálně, teda ne pávku, ale piváku, jako víš. Myslíš, že to umí i na ledě, stejně jako ty? Já na to koukám, to je mazec, no já jsem jednou vlez na led, to bylo čoro teda, ale oni jsou fakt dobrý, já jim faním. Hokej je super hra. A teďko je playoff, víš o tom, co to je playoff? To je nový pivo nějaký? Budou hrát tu mistra republiky, co tomu říkáš? Jo, tohle, že budou nejlepší. No to já jim budu fandit, všem. No ale no, určitě, tady se něco čekuje na staďáka, se točí něco? Pivo určitě, takže přijdeš? No to se přijdu podívat a ochutnat, určitě, přijdu. A kromě piva si neží zafandit pořádně v kotli nebo něco tak? No jasně, mají kelímkáče, čálu a jdeme na to. Že Sparta.